Takže ahojte kluci slavní, viděli jste to dneska, takže jsme přijeli, už jsme tady zase opět, jsme tady krásným tom naším bugalově. Pojďme k fotbalu, protože viděli jste dneska, co se dělo. Jak víte co, fanoušci, ano, mi co řeknu, mi se líbilo, že ten začátek měli krásný. Oni začali, vy jste to sami viděli, byl to útok, za útokem, super, jsou šance, nedáš goly, nemůžeš. My dostaneme první gól takový debilní, že tam kurva dva tam dají nohu, vole, a my z toho gól dostaneme. A viděli jste to druhý poločas? My jsme se sami připravili o to, o co jsme museli. Za stavu 1-0 jsem říkal, Žido to tam dá, bude to 1-1, nebo někdo jiný, to jedno kdo. Ne, my dostaneme hlupý gól na 2-0, pak na 3-0, my se zesypeme úplně jak ty malé jardi. A víte, kde jsme? V prdeli. Poslouchejte, fanoušci, nebrečte, já vím, co se stalo, stalo. Prosím vás, dejte tým hráčům teďka klid, já vím, že já taky ve středu tam nebudu řvat po nich teďka, já to beru. Tak to řeknu, já půjdu aj na obranu hráčů všecko, aj na Kovaču obranu půjdu, protože jestli Kovač, hoči, nebudeme mít ty peníze, obava je nebude mít. My nekoupíme hráče, my nemůžeme vyhrávat. My jsme pomalí. Naši hráči jsou někteří pomalí. Nezlobte se na mě hráči, já vám to ve středu řeknu. Ale je to pravda, my jsme strašně pomalí. My to opět zase nestřílíme. Když to střelíme, tak nějaký slavista tam dá zase nohy, nebo tam dá to svoji blbou hlavu, vole, a o tím to je. O tím to je. A druhou věc, co bych chtěl k tomu říct, mrzí mě tady ta doba, že my to teďka Opava všecko obsereme. Víte, co obsereme? Ti jedu do Nice. A to bude ČT Sport. A Slavia hrála na Opavě. 6-0 vyhrála. To byl jejich trénink. Slavia je dobrý na Nicu, ale Slavia na Nici dostane 5-0 a půjde do prdele. A já se budu smát. No, protože oni si nás zase budou vychutnávat, pražáčci blbečci. Nechci nikoho urážet, kašu na to. Tak, fanoušci, poslouchejte. Toto dneska se stalo, já to beru. A teď vám něco chci říct, jednu věc. Na Slovácku překvapíme, 2-0 vyhrajeme. Už vám dávám tip, kolik to skončí na Slovácku. Já jim věřím. Já je nepošlu do zemi. Neurážejte je, nechte je být, ty kluky, spočívat. Tak, a teď pojďme. Připravíme se na to, že máme doma Baník. To víte dobře, ten Baník tady je. Já se nikoho nebojím. Já vám to říkám dopředu. Já to řeknu to, co si já myslím. Lidi, poslouchejte. Prosím vás, Opavaci. Baníkovci, my se vás nebojíme. Ne, že si budete myslet, co říkám, že my se vás zalekneme. Nikdy jsme se vás nebáli. Nikdy se vás bát nebudeme. Nevím, kdo, jak, kdo, ale já ne. Já, Jacky, ne. Nikdy jsem strach nebyl. Podstavný jsem nebyl, ze strany tak ne. A teď dobře poslouchejte, Opaváci, prosím vás, nechoďte na ten stadion, jak to bude Baník. Vy zase uvidíte Baníkovci přijedou, my je budeme zbytečně zase mít se svojíma žlutomodrýma dresama, je budeme dráždit. Oni jo, budou zase přichlastaní nebo něco, já neříkám, že budou střízliví, já vím, že někteří tu nebudou střízliví. Promiňte, hoši Baníkovci, buďte uražení, jak chcete. A nechlastáte a děláte pak bordel. Neříkám Opavaci, někteří taky to dělají. Ne, nejsme taky, vole, jak se to říká, svatoušci. Ale na co? Proč to děláte, Opavě? Teď je zákaz. Dobře, když budou moc permanentky jít a nás vláda pustí, vy přijedete, půjdete na svoje místo, zařveme si, kdo je lepší, vyhraje a hotové, Opava je lepší, protože vy dva zápasy stojíte, my budeme rozehraní. Takhle to vezmu jako, my vyhrajeme 2-0 a ahoj. Ale jednu věc, ne, jestli pak vláda to nedá, nepustí to, Opavaci, prosím vás, nechoďte tam, nedělejme si problémy sami. Vy víte dobře, že Opava, klub nemá peníze, to dobře víte. Zhaníme, já vám řeknu jednu věc, já taky už kurva tam volám, teď dostanu na kvitovou číslo, tak i do Dubaje budu volat, už jsem ho viděl, že je v Dubaji, cvičí tam s balónem, všechno jsem viděl, já ji zavolám. Já co řeknu, to platí, protože já pro ten klub chci udělat hodně a je to moje opověnka, já svoji opověnku nedám. Takže, kluci moji zlatí, na Slovácku překvapíme, doma porazíme Baník, nebude žádný bordel a my budeme hvězdy, my Opavaci, my, proto co tady je, a Baníkovci, vy si pište, co chcete. Opavaci, čaute a pojďme Opava!